Bohužel největší část našeho rodinného rozpočtu tvoří položka zatopení. My vám teď s panem Vrbou poradíme, jak tuto částku zredukovat. Dobrý den. Dobrý den. Jednou z možností je použití takovéhoto automatického kotle na hnědé uhlí. Jakým způsobem funguje takový automatický kotel? Takový automatický kotel funguje tak, že se do násypky naloží hnědé uhlí, kotel jede v automatickém režimu a 3 dny do něj nemusím přikládat. A není to trošku cesta zpět přeci jen jako v dnešní ekologické době? Pokud budeme mluvit o hnědém uhlí, není to cesta zpět, je to cesta kupředu, protože tímto zařízením jsme schopni plnit emisní limity platné novým zákonem. Kotle, které nesplňují třídu 3, což najdeme například zde na takovémto štítku, To máme napsaný, ano. tam je to napsané, tak bychom měli v roce 2017 odstranit a zakupit si kotel nový, který splňuje třídu 3 podle evropské normy na kotle. Jak to topení konkrétně vypadá? Konkrétně hnědé uhlí, ořech 2, padá gravitací na otočný rošt, kde hoří, a v kotli vlastně se přemění na teplo do vody a ventilátor odtahuje spaliny do komína. Výsledkem je, že z komína se nám nekouří. Jak si reguluju teplotu v tom domě? Tak nejběžnější regulace je termostatickými hlavicemi na radiátorech, to znamená nastavím si teplotu, která mi vyhovuje, a jakmile se dotopí místnost na požadovanou teplotu, kotel neboli automatická regulace kotle zareaguje, kotel zastaví a kotel umí čekat, až 1 den nezhasne a přitom vám nebere palivo. Jak poznám, jak velký kotel si mám pořídit? Pro běžný rodinný domek můžeme použít kotel od 5 do 24 kW a samozřejmě se vyrábí kotle větších výkonů do stovek kW, který můžeme použít pro zemědělské objekty, školy, školky a podobně. No a teď nakolik nás tedy to topení přijde, o kterém jsem mluvila na začátku, přeci jen je to částka, která trápí spoustu rodin, tak jak jsme na tom? Tak nejjednodušší, když budeme používat hnědé uhlí ořech 2 v takovémto automatickém kotli, při běžném provozu za celý rok spotřebujeme přibližně 4 belíky uhlí denně, to znamená v ročním provozu je to nějakých 15 000 korun. Ve srovnání s plynem? Ve srovnání s plynem, plyn nás přijde přibližně na 45 000 korun ročně při stejném dodaném teple, a pokud použijeme pelety, tak nás to přijde na přibližně 30 000 korun ročně. Do jakých prostor můžu tento kotel umístit? Ideální je oddělený prostor například po starém kotli, protože tento kotel projde 60 dveřma a nejsme ani limitováni vzdálenosti od komína, protože do 6 metrů můžeme udělat kouřovod a propojit s kotlem. Jaká je údržba toho kotle? Údržba kotle je velmi jednoduchá. Jednou za 3 dny přiložím do násypky palivo, to znamená dám tam 12 takovýchto belíků a kotel si automaticky přikládá. Za ty 3 dny přijdu, vyberu popelník, to znamená vytáhnu ho z dvířek, zasunu popelník nový, zavřu a nechám popelník na straně, aby vychladnul. A druhý den ho vysypu do popelnice, protože popel už není tak teplý a nepráší. Takže už to můžu dávat i do té umělé popelnice. Samozřejmě. A potom jednou za 14 dní otevřeme trubkovnici, zatáhneme za každou spirálu v trubkovém výměníku, čím se výměník vyčistí, a zase zavřeme a pustíme kotel do automatického provozu. Pro ty, kdo nechtějí se špinit vůbec, jsou průmyslové vysavače, kterým jde vysát trubkovnice a je to bez jakékoliv fyzické práce. Je to bezpečné přeci jen? Já si pamatuju, dřív byli jsme všichni popálení. Může to otevřít kdykoliv, ten kotel, není problém? Kotel můžete otevřít kdykoliv, pouze ho musíte nastartovat. To znamená, kotel tímto kolečkem nastartujeme, on se nám rozjede spalinový ventilátor, to znamená, kotel je bezpečný. Pak teprve a teď teprve můžu otevřít, vybrat popel, zasunout nový popelník a zase kotel dám do automatického režimu a on si potom funguje dál. Jakou má životnost takový kotel? Takovýto kotel má běžnou životnost při běžném provozu 15 let. Co taková žena, ne úplně samoživitelka, ale třeba má hodně pracujícího manžela, který odjíždí na 3 dny na služební cesty, tak pokud to neudělá on tedy, tak zvládne to i žena? Podle toho, co jste popisoval, tak ano. Ano, například moje manželka, ta to řeší tak, když já odjíždím na služební cestu, tak se mě zeptá, jestli bych mohl přiložit, protože ví, že přijedu druhý den, to znamená, ona nemusí do té kotelny. Ale kdybych odjížděl na týden, tak musí přijít za ty 3 dny, naložit 12 belíků uhlí, vyndat popelník, zasunout nový a odejít pryč. Tím je to vyřešené. Pane Vrbo, moc vám děkuju, nashledanou. Děkuji, nashledanou.
No a já jenom doufám, že jsme vám vyřešili váš každoroční problém.